Tak ještě jednou, v úterý jsme se vydali na Sela Rondu. Vyjeli jsme na nějaký kopec. Vedoucí Radek šel zkontrolovat, zda jsme správně. Jak se jmenuje, kde to jsme teďkom? Araba. Arabia. Jsme v Arabě. Ještě jsme nelyžovali, ale už máme spoustu naježděno. Zase jdou jíst. Hladovci jedí. Plné bříška máme a můžeme hurá na svah. Všichni účastníci na papání. Tak to musíte říct, kde se jede. Teď to musíš pustit a dojet k té dvojce tam. Jo. Aby to musel šlapat. Takže rovně, jo? Neslyšelo.
banda se rozjíždí. Ale co je to za styl? Jedem, maknem na ty kolena. A před náma jedou prťata. Dajo, řekni něco. Tady s těma stromama. Velice rychlý lift. Přejíždíme do jiné oblasti, z Altabadi do Araby. A takhle se nám to krásně ukázalo. Nádherné scenérie. Jirka tam někde odbočil, ona totiž ta červená ještě tam má někde nějaký jiný úsek. A Jirka s Honzíkem tam je, ale já nevím přesně, kde to je, jestli tam nejela někdy. Na samém vrcholu sela Rondy. A já už jde. Nádherné scenérie. Tak, jsou to kopce z měsí želí, samá muda, vydřené. Pokačme. Až tam. Tam na vrchu vidíte? Mm-hmm. Já tam mi to asi nesjede, bylo si mi bylo asi sem asi nahoru, vidíš to? Potom stát. No, to je zajímavý postát, to jsou kromě společnosti. Já vím, ale jako daně a zaměstnaných lidí. Z každého místa jsou krásné malobity. Pomalu se vracíme do
teda jde dále, jestli domů nebo na Valkarny. No.